jsme se tam vyválili světlo tma, jo, až se to zastavilo. A teď na mě, já jsem ležel dole, ten spolujezdec nade mnou, Petra Havlíku, a teď na mě něco začalo teplýho kapat, jo, pojám, ty bláho, to bude asi špatný. Na navigátorkou musí být vždy žena, a nebo to musí být dámská posádka, ano. A to je vždycky, když se mě někdo ptal, jo, že proč žena navigace, tak to já říkám, to je jak v domácnosti. Protože ty tu inteligenci nemáš, abys tohle zvládnul. To má jenom manželka nebo přítelkyně nebo ta žena. Jo. Já jsem to celý auto musel ustrojit před hotelem na rozpáleném asfaltě. Přeházet agregáty a celý dát dohromady. A pak teprve přijeli kluci Franta Kačior, doprovod, že jo, tohleto. No a když jsme jeli zpátky, tak jsme jeli treningáčem, že jo, no a v Bukurešti, to tenkrát bylo zrovna to zemětřesení tam, že jo, tak se projíždělo skrz, tak to bylo takhle všecko odhrnutý, paneláky takhle do půlky skáceny. No tak jsme tam na té propálili píst u toho. No to, co pak nám jediný odbývalo, že vyházet tyčky, aby to neházelo volej, no a na tři válce ještě to 130 jelo. Tak jsme také dojeli domů. To byl taky dobrý zážitek. Co to bylo za auto, to bylo za kvalitu. Tačila jedna věc, za chvilku jsme jeli. Já jenom Lido Demo, nesměl. Jo, to bylo jenom Německo, Rajtpolské, jo, Maďarsko a Bulharsko, Zlatý písky, no a do Ruska jsem mě nechtěl. Tam je zima. Byla zima. To jsem tam tenkrát navlík ještě Václava Šlemra, co jsme dělali, ale ten mě dneska proklíná, jaká tam byla tenkrát zima. No a potom jsme hnedka jeli do Sovětského svazu. Poprvé. Takže dole brzdy přehrátý, tak se museli ozdušňovat, protože to bylo zdušněný. To bylo tenkrát Rusko, že jo? To znamená na hotel Ostankino, si pamatuju jako dneska. Tam jako měli kovotěz takový, že když si svý větral, tak už to neměl, protože to bylo normálně, všechny okna byly zalepeny hnědou lepicí páskou. Takže jak se to otevřel, tak si utrh a už ti to netěsnilo. No. Jako to jsme tenkrát nechápali, že vyhrálo válku a že bylo tak zaostalý. Jo. To bylo hrozný.